Já chci jenom zdraví věci. Nesnáším černý žrádlo. Jo, já taky nejím černý pečivo. To já si kupuju jedině bílou čokoládu. Jo, čokoláda to je velice tmavý. Už byla kontrola pigmentu? Ještě ne, já myslím si, že letos je to v pohodě. Ani se nebudu moc na sluníčku, takže budu světlej, jak má být. Generále Pitlere! Tak. Přišel jsem z ministerstva rasismu. Doneslo se ke mně, že u nás je nějaká nerasistická krysa. Co mi k tomu povíte? Naštěstí mám pro vás všechny nachystaný svůj rasistický test rasismu. Jo? Takže já na to všechno přijdu. No ale... Prostě já tady budu mluvit, jo? Takhle dopadnete, pokud vyletíte na mým rasistickým testu rasismu, jo? A teď vy dva mě teda řeknete, jak velcí rasisti jste. Každý den piju láhev peroxidu, aby mi moje hovna byly bílý. Tak velký rasista jsem. Dobrý rasista. No, šéfe, já jsem takovej rasista, že ani z melounů, vole, nežeru takový ty černý semena v tom. Fakt ne, fuj. Jo? Taky nesnáším cigár. Vy chcípáčci, teď vám to řeknu. Tajná poloha našeho tajného srazu byla vyzrazena tolerantním nerasistům. A já vím, že jeden z vás dvou to vynesl pryč tolerantním nerasistům. Jo, já to vím. Stopoval jsem po cestě lajnu bílých hoven, která šla přímo do města tolerantních nerasistů. A já jsem na to přišel, kdo tady pije peroxid. Bílejma hovnama peroxidovejma, vole, jo, mám tě, konečně bude naše chýše v pořádku. Krista, vole, skurvená, jo, ti já bílý hovna. Jsem extrémně dobrý rasist. Tak počkat. Nikdo nežere semínka z melounu. Ať je lidový svaz pro toleranci a nerasismus, ty svině.